Sjednocovat podnikatelskou kulturu a měnit její hodnoty k lepšímu má v popisu práce Okresní hospodářská komora Břeclav. V návaznosti na tuto filozofii pořádá pravidelná setkání svých členů. Nacházíme se na 20. podnikatelském setkání hospodářské komory, kterou děláme každý rok na hotelu Imus v Břeclavi. Jaký program má tady toto setkání? Čemu slouží? Slouží to k tomu, aby se potkali podnikatelé, veřejná správa, politici. A program je takový volný raut, volná zábava a víno. Já se zeptám, kolik členů má Okresní hospodářská komora? K dnešnímu dni je to aktuálně 107 členů. Členem se může stát každá právnická a fyzická osoba. Pomáháme podnikatelům v rozvoji jejich podnikání, vzděláváme jak samotné jednatele, tak jejich zaměstnance. Pořádáme spoustu vzdělávacích seminářů, různých kurzů a různé dotační programy. A tady toto setkání je teda určeno pro všechny členy? Ano, určeno pro všechny členy a zveme i nečlenské firmy, které by jsme mohli zlanařit do komory. V prostorech břeclavského hotelu Imos se sešli nejen členové hospodářské komory, ale také zástupci významných firm v regionu. Je dobré, že vůbec se sejde, nebo je někde vlastně příležitost, aby se sešli jak správa města, což je městský úřad, nebo jeho představitelé, tak vlastně podnikatelé, kteří tady v tom městě nebo v okolí mají nějaké investice nebo záměry investiční, a pak další orgány, které jsou tady, úřad práce, ze sociálního, zdravotního, z kraje a tak dál. Proto já myslím, že tohle přispívá k tomu, aby jak vedení firem, tak vedení města, samosprávy vlastně vůbec spolu neformálně mohlo komunikovat. Představenstvo Okresní hospodářské komory zasedá 4x ročně a právě na pravidelném podnikatelském setkání se tato roční práce zhodnocuje. Samozřejmě spolupráce je dobrá i s jednotlivým městským úřady, v podstatě s krajským Jihomoravským krajem, a myslím si, že to spojení podnikatelské sféry se sérou Jihomoravského kraje a s úřady práce v tom regionu je ideální stav. Kdybychom měli říct, proč se má podnikatel stát členem komory, jaké by to byly důvody? No tak hlavně to, že máme takový servis, že mu můžeme dát základní potřebné informace o tom, jak založit podnikání, které úřady navštívit, postupně se může zúčastňovat všech možných seminářů a v podstatě jak kdykoliv má potřebu, může dojít na sekretariát a tam mu jeho problém pomůžeme řešit. Jubilejního podnikatelského setkání v Břeclavi se zúčastnil také viceprezident Hospodářské komory České republiky Michal Štefl. Já si myslím, že určitě, když vezmeme třeba porovnání Jižní Moravu a Niedersteich, třeba Wirtschaftskammer, tak určitě jsme trošku negativně ovlivněni tím, že tady nemáme stejně jako v Rakousku povinné členství, které by té komoře dodalo ještě větší vážnost, ale na druhé straně si myslím, že se snažíme svým způsobem působit na vládu a na odboráře a na podobné instituce s cílem pomoci našim podnikatelům, aby přece jenom prošli těmi úskalými podnikatelské činnosti, protože samozřejmě 90. léta znamenala velký přelom, kdy ne úplně se ta privatizace podařila, takže samozřejmě to zanechalo trošku i jakýsi etický, bych řekl, škraloup možná na pojmu podnikání, a my se snažíme dělat všechno pro to, aby to zmizelo, aby naopak slovo podnikání bylo chápáno tak, že to je základem a kostrou vlastně ekonomiky téhle republiky a že podnikatelé jak na Jižní Moravě, tak v celé republice mají samozřejmě poměrně velikou zátěž na sobě, protože přece jenom nesou všechny ty výkyvy ekonomických cyklů a samozřejmě nemají jednoduché spaní, takže řekl bych, že Hospodářská komora, která je největší vlastně organizací, která zastřešuje konec konců i ze zákona podnikatele, tak má u sebe v současné době asi 15 000 členů, což samozřejmě není masa, která by zahrnovala všechny podnikatele České republiky, ale na druhé straně si myslím, že to je reprezentační vzorek, který umožní to, abychom vlastně byli schopni hovořit za celý podnikatelský stav a hájit jeho zájmy.